Právě v těchto dnech probíhají práce na budování varovného a monitorovacího protipovodňového systému pro město Kopřivnici. Ten má zajistit, aby byli občané včas informováni o blížící se povodni a mohli tak učinit odpovídající opatření. Projekt zahrnuje instalaci dvou hladinoměrů, vybudování bezdrátového rozhlasu a digitalizaci povodňového plánu pro celé správní území od Žinklavy až po Petřvald. 19. června byla schválena dotace, která pokryje 90% nákladů. Nyní již naplno probíhá realizace projektu v hodnotě 11 milionů korun. Má dvě části. Digitalizaci povodňového plánu tu provádí firma Envy Partner a bezdrátový rozhlas a hladinoměry montuje firma Colsys. Obě etapy probíhají souběžně. Povodňový plán bude obsahovat informace pro zajištění ochrany před povodněmi pro celé správní území Kopřivnice. Do tohoto plánu budou denně stahována aktualizovaná data a bude propojen s integrovaným bezpečnostním systémem kraje. Digitální povodňový plán je samozřejmě určen v prvé řadě povodňovým komisím, jak na místní úrovni, tak i vlastně na krajské, případně celostátní, ale je, protože je digitální, je možno ho si otevřít na webu, čili je určen i občanům. Údaje hydrologické, technické i organizační, limity pro vyhlašování stupňů povodňové aktivity, mapy a kontakty budou přístupné na webu města pro veřejnost i povodňové komise a budou zde k dispozici online komplexní údaje o stavu vody. Jak stoupá nebo klesá hladina třeba řeky Lubiny ve Vlčovicích, jak ve Frenštátě pod Radoštěm, kde budou nová čidla, kolik napršelo srážek. Budou moci se dozvědět členy povodňové komise jak v Kopřivnici, tak vlastně i v rámci obce s rozšířenou působností Kopřivnice, kam patří třeba i Příbor, Štramberk, Mošnov a tak podobně. Aby se informace o mimořádných událostech občanům dostaly, montuje se v Kopřivnici i místních částech bezdrátový rozhlas. Hlásiče jsou osazovány na stávajících sloupech veřejného osvětlení. Počty reproduktorů jsou volany dle hustoty zástavby. Celý bezdrátový monitorovací a informační systém se skládá z 292 bezdrátových hlásičů, které budou nainstalovány v Kopřivnici a místních částech, kdy k těmto bezdrátovým hlásičům bude dále doinstalováno 733 kusů reproduktorů a dále systém rovněž začleňuje dva hladinoměry umístěné ve Frenštátě pod Radhoštěm na mostech před soutokem Lomné a Lubiny. Hladinoměry budou umístěny ve Frenštátě pod Radhoštěm před soutokem Lubiny a Lomné po ukončení jednání s vlastníky mostu. Nyní je ve městě již instalováno 20 bezdrátových hlásičů a postupně se montují vysílací pracoviště. Centrální je umístěno na radnici, další budou v místních částech. V tuto chvíli máme namontováno celé vysílací pracoviště na městském úřadě v Kopřivnici, převaděč na Bílé hoře, a v tuto chvíli montujeme vysílací pracoviště na městské škole v Lubině. Nové hlásiče díky jejich nezávislému systému napájení budou fungovat i v případě výpadku elektřiny a také pokryjí místa, kde dosavadní rozhlas umístit nešlo. Je výhodou systému jeho lepší slyšitelnost, to, že pracuje na privátních frekvencích přiděleným Českým telekomunikačním úřadem, kdy nám nehrozí jeho sepnutí nebo nepovolaný vstup. Jak mnozí občané již zaznamenali, při instalaci reproduktorů probíhá individuální ladění a poslechové zkoušky. Celý projekt by měl být hotov do 10. prosince.